Vítám vás u nového videa. Dnes tu probereme, kolik bude ještě speciálních epizod a co v nich můžeme očekávat, popřípadě kdy vyjdou. Asi pro začátek, než uvedu všechny speciály, tak tu zmíním tyto tři speciály, které budou mít více jak hodinu a které byly oznámeny na summitu 2022. Tento speciál bude spojen s hrdiny ze Šangaje a New Yorku a měl by vyjít ke konci roku 2023, ale je více než pravděpodobné, že vyjde až v roce 2024. V dalším v pořadí, které by podle data měl vyjít, tak to je speciál pod názvem Crossover Episode, Miracles GF, tedy spolčená epizoda Miracles a Lovci přízraků. O tomto speciálu jsme měli tušení již od chvíle, kdy Jeremy Zak sdílel jeden koncept ohledně této epizody. Měl by se to odehrát společné duo mezi dvěma světy, kdy se právě otevře portál a naši hrdinové spojí své cíly proti nepříteli. Ale zatím se neví, kdo to přesně bude. A měl by vyjít v roce 2024. A dalším v pořadí, který by podle data měl vyjít, je taky to speciál pod názvem Rio de Janeiro. Speciál se bude odehrát v hlavním městě Brazílie a to je Rio. Hlavní a novou hrdinkou v tomto speciálu bude Lady Butterfly, Motýlí Lady. Je velice pravděpodobné, že speciál se bude odehrát v období, kdy jsou v Rio v jedny z tradičních svátků a tento speciál vyjde v roce 2025. Další speciál bude pod názvem Miracles World London, Londýn. Speciál se bude odehrát v hlavním městě Velké Británie a to je Londýn. Hlavní a novou hrdinkou v tomto speciálu bude Miss Ross, tedy Slečna Růže. A tento speciál by měl být v roce 2024. A další to bude speciál pod názvem Miracles World Africa. Hlavní a novou hrdinkou v tomto speciálu bude Lady Lion, tedy Lví Lady. A tento speciál by měl být v roce 2025, ale jak říkám, data se mohou měnit. A další to bude speciál pod názvem Miracles World Japonsko. Hlavní a novou hrdinkou v tomto speciálu bude Lady Tigers, neboli Tigří Lady. A tento speciál by měl být v roce 2025. Data se mohou měnit. Toto je vše. Pokud vidíte další informace, dávám je ve videí či na novinkovém Instagramu. V příštím videu se podíváme na video, kolik řád nám ještě tvůrci nabídnou a co v nich můžeme očekávat. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém novinkovém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i něco ze životové story. Odkaz máte v popisku, děkuji za sledování.